Ahojky lidi, ano, ano, jsem to já, Gina Salil hraje, neboli Maruška, vítejte u tady toho speciálního videjka, dneska jsem byla pozvaná na jeden úžasný server a my se nacházíme teďka tady na hřbitově a teďka vám představím hlavního človíčka, který mě na tenhle ten server pozval a společně si zahrajem, že můžeš jít sem, prosím, a můžeš našim lidičkám tady říct, co je to za server nebo tak. Zdravím. No tak hrajeme Hexit a je to takový server zdarma. Super, já ti děkuju. A jaký máš tak nějak plán dneska, co budeme dělat a tak? Můžeme prozkoumat svět, podívat se na nějaké budovy. Protože tady jich celkem hodně. Super, super, souhlasím. Jo, tak dneska tady hrajeme Minecraft. Gina Salil hraje. Co dneska budeme podívat? Dneska zahrajeme Hexy, budeme prozkoumávat svět. Podíváme, co tady všechno je a užijeme se. Super, já bych asi nejdřív si zašla na nějaký stromeček a udělala sekirku a krumpáč základ. Jak tě vlastně napadlo mě požádat, abych si s tebou zahrála? Tak často hraješ Minecraft. Mi napadlo, proč se mohl nezahrát. Jo, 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 tak já už si udělám nějaký ty základy tady. Tak jinak se vám, lidičky, co jste tu, omlouvám za to, že nemám skin, ale já teprve si Minecraft tak nějak budu kupovat, takže tak. Tak se Majina, když tady uvidíš takovou modrou trávu? Jo, to jsem už někde viděla, myslím. Tak když to zničíš, tak ti to dává životy. Aha, tak to je super. Tak, super, zatím mi stačí krumpáč a sekerka. Tak akorát, já jsem človíček, že se ráda ztrácím, jo. Tak když tě nějak neuvidím, nebo tak... Tak se zase vyportneme. To já neumím. Tak já to udělám, no, až se ztratíme. Od kdy ty vlastně hraješ Minecraft? Asi tak od 10 let. Jo. A na jaký verzi jsi tak nějak začínal? Začínal jsem na 1.5.2. Jo, já začala Minecraft hrát poprvé v roce 2013. No tak žij. O, toto je? Kde? Podívej. Ale kde jsi? Jo, tady. Nějak, aha. Mám do toho jít. Já věš. Co je to? To je. Ty jsi zmizela. Pojď za mnou, tady je nějaký dungeon. Počkej, a já otevřu. Já tam nemůžu, jo, už. Dveře, jdi tam. Už se tu objevily dveře. Tam asi můžeme jít. Jo. Tak jdeme tam, nebo? No jdem, no. Aha, to teď už to, ty jsi kde? Jsi ve mně? No, v tom dungeonu. Jo. Jsi tam taky? Jo, už za tebou, no. Ale nemáme nic, žádný zbraně, nic, jenom dřevěný. Tak to tady nebylo žádné monstra. Hele, tady jsou další dveře, ale tenkrát... Tady je truhla. Železný, jo, a co tam je? Železo tam je. Jo, hodně? 3 a našel jsem ty legíny, jenom to. Aha, jo. Takže... Tam můžeme dále. Nahoru, tak... Tady jsou další dveře a jdu dovnitř. A jsem v další nějaký místnosti, hustý, akorát, že tohle nerozbiju. Teďka to zkusím rozbit. Jo. My jsme teďka tady v nějakým lesitým biomu, takže tady koukneme na houbičky, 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 super. Tak, ty jsi říkal, že jsi našel maliny před chvilkou. Jinak, když se ty lidi diví, že tady nějak divně mluvím, tak já natáčím videj, takže... O, tady před náma je nějaký nový bajon, samý kytičky, kytičky, kytití, kytití, samý. Tak, super. Jo, jsem tu, takže kam teď? Jinak zdravím taky všechny. Jestli zase zopakují ten můj kanál, tak nějak. Ano, od Marušky, teda, jo, ano, od Marušky je Gina Salil hraje, kde má své videa, hlavně z Minecraftu, The Sims a další. Budu moc ráda třeba, když kouknete, tak šupit to, co je to tady, aha, nějaký zbořený domeček. Já počkej, jenom přečtu chat.
Jo. Zdravím taktež. No, jakože takové drama, že ta žumpa bije svoji slečnu. Znám já Marušku občas. O, máš tady nějakou svou faninku, Maruško. Je, tak já tě zdravím a vážím si toho, že jsi dorazila na tento stream. Tak tě zdravím. A já jsem toto pozvání právě přijala strašně moc ráda a už nemám žádný jídlo. Takže počkej, dají se jíst tady ty mrkve, nebo co je to asi? Aha, jo, tak to zasadím zpátky. Dobrý. Tak kam teď? Ty máš nějaký jídlo? Ne. Jo. Jo, počkej, počkej. Tady toto, to by se mělo, jo, z toho se dá udělat chléb. Jo, díky moc za chlebík, protože já už mám málo těch prostě žibutků. Jinak no. Sestřihy z tady toho streamu, do té doby vlastně, než tady budu, tak to sestříhám a uvidíte to potom na mým YouTube kanále, takže se potom můžete podívat. Pája, asi teď nemám moc času, protože je s přítelem a zítra jde na dovolenou, tak nevím, jestli to bude dneska bude stíhat vůbec. Kdyby to nějak stihla, tak ji ode mě nějak pozdravuj určitě. Jo, určitě jo. Já jsem tu dneska jako pozorovatel, takže tak asi. Takže tak, přijala jsem toto pozvání a učím se tak nějak, co je to Hexit, asi tak. Jinak děkuju za to, že mě s tím seznamuješ, prosím tě. No to nevím, jak, bacha je Večko. To... A ty Večko, to chytneš, jo? Jo, tak a koukej dobrý, na mě, já už jí hodila. A kde je? Dole pod tebou někde. Ok, tak já si dopraním. Už jsem jí hodila, říkal si kvéčko, tak jsem jí hodila. Máš jí? Jo, už ji vidím. Jo. A nesmím se utopit. Jo, mě tam totiž zdržel Enderman. Dobrý. Máš jo, tak super. Uh-huh. O, knihovny. Toto a sopněte si na to. A, už jsme na to přišli. O, tam je pirát. O, topím se. Okej, to nejde skočit. Ano. Jak vypadají ty piráti, než ho zabiješ, tak já ještě kouknu. Můžeš se podívat, jak vypadá. Aha, takhle vypadají ty piráti. Ale já nemám meč, takže... Já počkej, oni... Já můžu jenom klumpáč, jo jsem. Oni mají loďky. To je hustý. Počkej, oni jdou sem. Já to dělám. Tak dobrý. Už je to naše loď. No ale jsou dole a mají loďky. Na, na nic, za chvíli se vrátím, jdu vyčistit tu sprch. Ok, tak zatím tofí. Tak. Ops. A tady dám torčky. Jo. Jak ho zabiju? Radši nebudu to pokoušet. Tady jsou dva! Kde jsou? Tady, nahoře. Dobrý. Oj, už je vidíš? Jo, kolik? Ej, tady jsou čtyři. Jo. Tady se to množí úplně. Jo, nevím, já bych šla dál, co ty? Nebo asi tady opustíme je to tuhle loď. Docela nebezpečný. Tak je kudy? Nespadl! Já už jsem ve vodě. Já jsem ukradl ločku. Bacha ty piráti. Šup. Jo, počkej. Kde je ta druhá? Au, piráte, jeden hajzlíku. Čuch, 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 čuch. To nic nebere ani. A dobrý, po něm. Vlastně na něco spadlo. Dia! Jo? Já beru. Ne, to nejsou dia. Kudy, jakým směrem? Tady jdeme pryč, pozor, je za tebou pirát. Jo. Du, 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 du. Tak. Možná slyšíte v pozadí štěkat psa. Slyším, já to nevím. Jo. Tak. Já se, až dojdeme na břeh, zase na chviličku odpojím. Tak berte tady to, lidičky, opravdu jako speciálek a já děkuju hostovi krokodýl, že mě pozval. Ahoj, lukavery. Na tady ten server vlastně, jinak zdravím všechny taky. Paka, zombik. Jo, jo, jo. Poté má hodně života, to má 60, tak
Proč od něj. Jo. Jinak ahoj, Lukavery. Taky znova zdravím. Tak kudy, kudy teď? Tak, kudy z nudy. Jako, máme tady zombie maso, ale to bych asi nechtěl moc. No to ne, no. Žádný zvířata, nic. Já si asi vyndám krafták a udělám si asi meč. Jinak už tady mám 6 lidí. Tak já zdravím. Jo, tady máš tu modrou trávu. Jo, tak potřebuju životy, no, protože už moje ty srdíčka na bodu mrazu. Super. Tak z toho padají takový srdíčka a takový zelený nějaký diamantíky, to si říkám. Co to bylo? Viděl jsi to, jak to bouchlo? Neviděl, co to bouchlo. Tady ta díra, ale creeper tam nebyl. Tady máš zase životy. Dobrý, ještě 3 potřebuju a pak už to budu mít plný. No tak asi si to rozbil. Takhle. Aha. Jo, tady dobrý. Tak já jdu dovnitř, tak. Super, super, tady už je to nějaký větší. A teď kudy? Tak se rozdělíme, já jdu tudy. Čau, Danečku, ahoj, nechci. Zdravím. Jo, tady jsou ty veře. Počkej, já nechci jít sám, jako. Dobrý, tak. Tak pojďme spolu prostě. Jo, jo, tak já tě následuji. Vás to ale neportne na stejné místo. Jo, portne. Jo, dobrý, jsem tu. A zase, ale tady to divný. Jo, to je zase to, ale to asi je jiné už. Jo. Ačka, já mám kobl, tak to tady... O, fakt je to tu jiný. Ah! Fuj, je. Já se propadla mezi tý entíčka. Jak teďka ven? Kde seš? Dole v nějaký díře. Tak to je mazec. Žiješ? Jo, ale nevím jak ven. Už to odbouchává, sakryš. Jau, dobrý, mě to zabilo, viděl jsi ten výbuch? Jo. A teďka ale vůbec nevím, kde jsem. Aha. Teďka vůbec. Taký zem. Yes. Jo, počkej, teď padám zase někam dolů. Kde jsi? Ježíš, tady je to divný, tady jsou nějaký černý šutry, který se smějou. Já jdu pryč odsuť. Jo, to ní nějaká poušť černá. Počkej, já tě zkusím portnout sebe. Jo. Jo. A dveře tady lítají, to uvidíš na videu. Potom tady lítají dveře. Jde to? Počkej, má lesní. Ne, nejde. Aha, no tak jsem v nějaký dimenzi. Počkej, tak já asi... A víš jak ven? No nevím, žádný dveře, já to tu prozkoumám ještě. Normálně tady lítají dveře. Je to tu černý, celý. Jo, a tady je normálně... Děkuji za follow. Uvidíš to potom, uvidíš to na tom videu. Takovej černý šutr, který má pusu. A směje se. Oh. Jako, no to já teda tady bojím, ale ještě kouknu, třeba najdu dveře a je tu tma hlavně, jo, prostě taková mlha, šero, a tady lítají dveře, všude. Pokud myslím dobře, tak kde je, tak by měla zemřít, aby se dostala zpátky, ale nevím. Jo. Nejsi v nějakém pekle nebo něco takového? No něco možná takový to připomíná, nebo je tu tma. Jo, taková jako mlha. Já myslím, že tam musíš najít takovou vodu, nějakou červenou, jo, vodu. A to se hledat. Dostaneš zpátky. Jo. Když půjdeš úplně dolů a dolů. No jdu dolů. Tak to bude možná něco ono. A fakt tady lítají dveře. Prostě, no já to natáčím, jo. Bude to na videu, jo. Ale to vidím úplně poprvé. Počkej, voda říkáš. Tak já jdu dolů. A furt to tady lítá, jako kolem mě. Takový šedý mlha. Prostě. A takový kameny jsou tu černý a má to pusu prostě a pak tady lítají dveře. Já zajdím naše vesničku, tak já ti tam počkám, pokud se dostaneš nějak do světa. Pokud tam... jo, no. A on ti někdo psal teda, že mám jít dolů, jo? Jo, někam dolů. No to jdu dolů a hledat vodu. A musíš najít nějakou vodu. Jo. Červenou vodu. Jo, to hledám, no, ale jako to je mazec.
To jsem ještě v Minecraftu tady to životě neviděla. No, modovaný prostě, Minecraft. To bude na videu, no, každopádně. Ona nemusí být červená. Aha, tak ta voda prej nemusí být červená. Aha. Prostě asi nějaká tekutina. Jo, hledám to, no. Tak. No, fakt se kochám, jo, prostě to vidím poprvý. A ty jsi ztratila věci, nebo ne? Věci mám. Aha, super. To jsem z toho blázen. Prostě no. Úplně... Toto vidím Minecraftu poprvé, jo, bude to na videu potom, protože to je mazec. Počkej, teď vidím i stromy, nebo co je to v dálce, tak já tam k tomu jdu. Tam by někde Kde je strom, tam je voda. Aha. No ale furt to tady nade mnou lítá, jo, já to neumím popsat, jo, to je černý a vypadá to jako dveře a má to pusu, jo, prostě. Dveře s pusou? Jo. A nemůžeš do toho jít nebo něco? Ne, nemůžu, to lítá. To prostě... Počkej, koukám tady... na video od gamera a ono to je stejné jako na čem chodí. Prostě tekutina jak od Venoma. Ok. Takový divný, no. Prostě jo. A šedo je tu a zase nade mnou dveře. A to nejde s tím udělat nic? Jo, vůbec. A voda taky žádná, neví. Jo, teď mi to někam portuje, nahrávám krajinu, mi to píše. Počkej, tak uvidíme. Jo? No. Tak uvidíme ano, teda. Už jsi nějak zastavil server, třeba už tě to dává zpátky. Nevím, píše to, že... Jo, dobrý, jsem v normálním světě. Tak jo? To bylo dobrodružo. Můžu tě partnout? Jo. Počkej, teďka se... Jo, dobrý. Fú, to bylo dobrodružo, každopádně řekni jim můj kanál, ať potom kouknou zítra na video, tam to bude natočený, tohleto. Nechápu ty domečko ve Village, taky nechápu, jsou tak divně postavený. Jo, a my jsme teďka v nějaký vesničce, jo. Aha, ej, já tě nevidím, já už tě vidím, dobrý. Jo, tady na mě civí nějaký vesničan, ahoj, kámo. Kam jede Pája na dovolenou? Ona myslím, že jde nějaký Erasmus teď někam, ale nejsem si jistý. No, tak to můžeš asi házet, nebo co jsi říkal? Jo, jinak mám pro tebe ještě krumpáč takovej. Jo. Super, o, to vypadá pěkně, wow. Já to mám teda akorát daný, nebo já když si to nějak dám hlasitěji, nebo to, tak já jak nemám u noťasu mikrák, jo, jak jedu prostě jenom na ten mikrák, tak potom... Mi blbne zvuk. Já si budu asi s Alzy objednávat nějaký mikrák. Letos doma. Asi tak. No. Radši víš, nechceme riskovat. Sice jsme byli celá rodinka na tom očkování, jo, proti tomu korona, ale stejně, viď, se bojíš a tak, jo. Tady u nás v naší obci to mají, jo, zrovna, takže prostě se člověk bojí. Naštěstí nás to teda minulo, dobrý, nás to minulo a my byli na tom očkování, takže v pohodě. Jo, já už jsem byl na první dávce. Jo, a jak tě bylo, prosím tě? Mě třeba bylo... To za moje v pohodě, vůbec mi nic nebylo. Jo, mě po té první dávce bylo teda blbě, já měla zimnici, prostě horečku. Ale pak už druhý den, co to tu bouchlo? Netuším. Já měla druhý den, teda druhý den už mi bylo fajn, jo, prostě, hele, borůvky, dobře, tak. No a po té druhé mi nic nebylo. No, jakože já pojedu možná v září do Řecka s přítelem a rodinou. Jo, tak to si užij do Řecka. Jo. Jako já na očko... Jako já nejdu na očkovat, aha. Tak každý se rozhoduje podle sebe, že? Prostě asi tak. Jako mě to se těm nějak neublížilo. Jako já to první, že mi bylo, jak říkám, den potom blbě, no. A ta druhá dávka, tak to mi už nebylo nic. Ty znáš tu moji sérii Minecraft zkoumání modů. Tak ano. Mě strašně baví vždycky tam zkoumat ty dřeva a ty zvířata a tak. Dá se hexy stáhnout v mece, když ho máš koupený? Jo. Pokud máš Technic Launcher,
Tak to tam máš, já mám už taky koupený ten Minecraft. Já si ho budu teďka brzo taky kupovat. Jestli chceš, kvůli... tak se může to fit přidat, ne? Nebo... Skinu sem? No, jestli chceš ty. Jo, Maruška. klidně, jestli ti to nevadí. Aaaa, něco pouchlo. Tamhle jsou nějaký trpaslíci. Hustý. No, tak je asi já... to je ten Zeus, víš? Aha, já bych si... No, nějaký pozor, nějaký král slimeu je tady. Aha. Na to. Maruška, já jsem točila ty trpaslíky tam. A počkej. Vaka, to je nějaké nebezpečné tady. Jo, to je hustý. A on už půjde do hovoru, jo, nebo jak? Asím první. Nevím, jestli chceš. A tak můžu s náma volat taky. Musím první zjistit, jak to tam dát. Jo, tak já tady zvládnu. Můžu být ještě chvíli pak taky, aby Joškovi to nevadilo, že? Prostě, jo. Že ho tu ruším. Jak dlouho třeba ty streamuješ, nebo tak jako myslím hodiny, jak dlouho jako máš ty streamy? No, jakdy, někdy 3 nebo 4 hodiny dokonce. Ty kráso. To bych asi možná nedala. Dobrý, tohle si už nechám. A chceš jít teda ještě na nějaký průzkum? Můžeme, tak můžeme do té sopky klidně. No a ty budeš jinak si... Jinak to fit přeje tak s Joškou. Cože? Já jsem nerozuměla. Že ti to fit přeje vztah s Joškou. Jo, že děkujem. To je hodně. Právě, že kdybych já dělala ty streamy, tak bych je dělala někdy odpoledne, než Joška přijde z práce. No, někdy tak možná hodinku nebo tak po tý 12. nebo tak nějak, no. Protože... To Fiprej teď dělá taky ten Hexit. Cože? Že to Fiprej taky teď dělá ten Hexit. Jo. No, chceš jít do těch dveří zase? A ty víš, kde jsou? Tady jsou hned. Já bojím, ale jdu. Tak podíváme se ještě, počkej, já půjdu zpátky. Tak jo. Tam můžeš. Dobrý, no. Počkej, dobrý. Tady není podlaha. Jo, to nevadí. Třeba se to tam teďka propadneš ty. Doufám, že ne. Tak. Jo, ty jdeš furt nahoru. Dvoje dveře. Jo. A, tak jdi první, já vidím, co to udělá. Dobře. Žiješ? Jo, žiju. Dobrý, tak jdu. Super, tady zase je to červený táble vzadu. Tam byly nějaký... Ale jsou další dveře hned vedle. Jo. Okay. Já nemám u sebe momentálně nic, jenom ty kuřata. Nebo ty jsi mi asi... A já myslím, že potom se dá možná chodit. Snad. Hele, tady jo, dá. Je truhla a tam není nic. Aha. Já potom se dá chodit potom černým. Jo, no já to bych neriskovala, nebo bych se ráda propadla do té dimenze, tam kde jsem byl. A to je nějaké peklo. No to já byla v pekle, myslím, tam to co. Máš prosím tě nějaký prostě věci, nebo jak jsi mi nedodes ty věci, tak já fakt nemám u sebe vůbec nic. Jo. Můžeš ti dát tento mečík, který mám teď u sebe. A se jo, díky. Jo, díky, to zatím stačí. Ještě krumpáčos nemáš náhradní. Navíc nemám, a tak třeba najdeme tady ještě. Jo. Nejste další dveře? Radši tam jdi první. Žiješ? Jo, žiju. Jo. Tak. Ale radši se budeme vyhýbat těm páčkám. Jo, radši jo, to mě možná portlo do toho. Tam, kde jsem byla. Počkej, tady bych nechodil, tady mi to přijde jako nějaká past. Jo, je tady past. Jo. Je nějaký dungeon. Hele, truhla. Ano, je to past. Železa, super. Železná nějaká... Železná helma. Sedlo nepotřebuju. Tam nechoď. Co tam bouchalo. Jo. Aspoň helmu. Tak no už opravdu některé ty body jsou tady hustý, třustý teda. Tak. Co to? To bude dneska stříhat.
To bude dneska stříháníčko. Já... Jo, našel jo, já ti dám taky armor, já ti dám kalhoty. Jo, díky, díky, helmu mám nějakou helmu už. Tak. Co by tam něco bylo? Ty zhodil ještě něco, nebo to je všechno? Ne, ne, nehodil. Jo. Bylo tam něco v truhle? Tam bylo jo, sedlo. Semínka ty vezmem. Jo, tak kam teď? To bude nějaká pastička, ano, je tady, je to pastička. Jo. Takže to takhle... Okay. Taky vidíš nad sebou to černý, jak to nad tebou lítá. Takový černý, vidíš to? Aha. Co to je? Já nevím. Radši bacha. Počkej, tam to bouchne zase. Jo. No. Oj, vidíš to? Jo. Tam něco je. Oh shit. Tam je nějaké oko na mě čumí. Počkej, kde? A mám za to nekoukej hodně dlouho. Ah. Tak. No, kam jsme jdem se to dobře. Dostali? Hm? Teď si můžeme vybrat dveře. Tak jdi první testuj, já nechci propadnout do pekla. Ok, tady ne. Co tam bylo? Tam bylo hodně pastí. Jo. A dost úzké to bylo. Co teď? No, můžeš se podívat. Já bojím. Co to je? Ono se to tu zavírá. Ježiš, no, to jako bychom museli proběhnout, to se nám no, asi moc nechce. No, to radši ještě jedny dveře, ne? Zbývá. Tak tady myslím. A co tam? Jo, tady to je v pohodě. Jo. Fú, a tamhle další dveře. Tak já bych šel tady, doleva. To bude dobrý na video, já možná z toho udělám dvě části, jak to tak vidím. Jo, tady nic není, dobrý. Tak. Píšou lidi něco v chatu? Kde to jsme? Tady je pas, tady je pas. Jo. Počkej. Odbouchne. No, tak ty věci jsou pryč. Nevadí. Počkej. A zatím ne, ale že to finka teď tam není. Ona instaluje ten hex, totiž. Oooo. Oh. Tady nějaká vidíš pyramida, to? No. Radši ale to bude nějaká pas bez tak. Jo. Jo, je to pas, je to pustý. Pas. Tak okay. Pryč. Dá se jako odsaď vůbec vít, ještě ven? Hele, kde seš ty? Jo, tam ta čeláva takhle. Tak můžeme teď zpátky tady? Jo. Aha. Teďka kudy? Jo, teď tudy. Jo, tady jo. Jsme ještě nebyli. To bude dobrý video. A tohle je taky nebezpečné. Počkej, ty mě tam zavřel, dobrý. Tak. Tak ještě tady můžeme. Jo, už jdu, už ťapu. A tady... Jo, tady jsou dřevěné dveře. A tady jsou další dveře. Teďka jsi šel kudy. Jo, dobrý. Super. Co je tam? Dveře. Kde jsi? Jo, tady je, dobrý. Tu. A pozor, tady je past. Dobrý, vidíš to tak taky? Pryč, jo. A nebo počkej. Žiješ? Jo, žiju, dobrý. Já už jsem to tak nějak zničil. Ale radši tady ještě nějak pro jistotu. Dobrý. Super. O, tady jsou dřevěné dveře a tady jsou další dveře. Tak zatím můžeme sem. Jo. Co tam? Počkej, já se jenom kouknu na Discord. Jo. Je. Nemáš torčku? Nemám. Nevadí. Radši jdi první. Dobrý, nic to píšou něco lidi? Zatím ne, ale je tu 4 lidi. Jo, tak zdravíme. Jo, tady jde zase tam. A tady jsou... Jo. Tam, jo, radši na ty páčky bych... Nešahala, nebo jsem no, se tak minule na to kašlem, asi. Propadla tam do ty dimenze. Zkusíme ty dřevěné dveře, co byly zabarikádované. Jo.
A to bychom taky někdy mohli zkusit zahrát nějakou mapu prostě. Jo, jo, jo. Že prostě procházíš. Jo. Tak. Tak zkusíme, co to bude. Super. A teleportuje mi to někam do světa. Aha, tak půjdem do světa, já už se budu pak loučit pomalu, nebo musím už jít. Jo, jo, v pohodě. Za momentos. Tak najdem nějaký místo. Žiješ? Dobrý, ale propadla jsem se do vody. To aha, bylo... mi to ještě generuje. A tak mi to spadlo. Lidičky, teď budu dělat na svůj kanál svůj rozlučkový videjko, tak se nelekejte. Ty ještě budeš pak asi hrát, viď? Já chvilku jo, si zahraju když jak jinou hru asi. Jo. Tak jo, lidi, myslím, že tady to videjko bude až moc dlouhé, byl to takový speciál. Já ještě jednou děkuju tady mému hostu, který mě pozval na tady ten server, určitě spolu ještě zahrajeme Minecraft, určitě jo, mám to v plánu. A jak se ti líbilo se mnou natáčet a tak? Jo, jsem rád. Tak super. Já jsem spokojený, já se taky bavila. Já hodně teda, to jsi viděl. Tak se nějak rozluč s mými diváky ještě, prosím tě. Tak pozdravuji tvé diváky. Jo, tak super. Tak jo, já vás prosím, napište mi nějaký pidi midi komentář. Budu moc ráda za like a za odběr. Přeju vám krásný den, neboli krásný večer, podle toho, kdy na to koukáte. Mějte se fajn a ahoj.